Ve slovanské mytologii se objevuje duch polednice. V pravé poledne má obcházet pole a unášet děti těch, kdo na nich pracují, jelikož podle slovanských tradic je poledne a půlnoc časem duchů a odpočinku. Napříč regiony má polednice různé podoby. V Čechách jde o bíle oděnou stařenou, mnohdy s dalšími demonickými prvky, jako kopitem, šupinami nebo se má celá vznášet. U nás má navíc krást neposlušné děti. O dalších postavách folkloru se na krypto zapovíme příště, tak nezapomeňte odebírat.